slavnostní vyhlášení výtvarné soutěže se konalo v knihovně. Letošní téma bylo Máme se rádi. Letos se sešlo 44 prací ve třech kategoriích. V první kategorii vyhrála Burešová Běla, v druhé Bartáková Kateřina a ve třetí Pavlíčková Marie. Cenu ředitele vyhrál kolektiv z 5. B ze základní školy Petlerská. V první kategorii se jako nejlepší práce umístily práce Běly Burešové. Viktorky Hruškové a Kateřiny Satmáriové. Kateřina Bartáková. Simča Nečasová. A Viktorie Dvořáková. Ve třetí kategorii, druhý stupeň základní školy, se umístila Marie Pavlíčková, Tomáš Rachovec a společná práce Radky Bachové a Zuzky Kozelnické. Za cenu ředitele knihovny jsem vybral kolektivní práci, a to kolektivní práci 5. B třídy ze 4. základní školy s paní učitelkou Hankou Malastovou. Děkujeme.